Kapitánův deník, hvězdné datum 23.03.2017. V palubním přehrávači se objevil neidentifikovatelný kompaktní disk. Zdravím, přátelé, ze svého dalšího videa. A teď mě napadlo, že bych mohl ještě si pořídit raději, a to bylo připovídání, abych nestrácel čas. Ještě náhradní záznam zvukový, kdyby ten nebyl špatný. A nebo se na to vykašlu, to nebude stačit. A teď mi dochází, že provokuju možná nechtěně, neumyslně některý svý známý, který mi říkají, že to nemá profesionalitu, ty moje natáčení, ty videa, jo, ale zase, co to je profesionalita, jo, jako to někdo někde určil a pak podle toho ostatní mají jet, jo, jako já tady mám tenhle záměr, jo, se spontánně projevit, aby ty videa moje byly pokud možno ty první, spontánní, jo, a vědomě tady nikomu neškodím, jo, tak co dělám špatně? Jasně, že mohu dělat něco špatně, proto vyzývám k dialogu, co dělám špatně? Ale zase, kdo mi to řekne, což uvítám, co dělám špatně, tak neočekávajte, že to hned přijmu a hned podle toho pojedu, protože já to problém s tím, s hodnotama, jaký mám já, a pak to nějak vyhodnotím. Jo. Tak by to přece mělo být, ne? A protože v minulém videu jsem mluvil o tom, jak se netrápit ve vztahu. Ale on, ano, o tom budu pokračovat. Ale já přeci jenom se budu snažit udržet spontánnost videa i místa. A pohlednu se potom, jestli mám to, co bych potřeboval k nahrávání, aby to... Ne, tohle natočím znovu. Tohle. Já stopím. Tak, teď pokračuji v natáčení. A ještě jsem to tak udělal, protože bych to už mi přišlo moc. Já jsem tady chvíli hledal náhradní nahrávání a nenašel. A teď mohu plynule navázat. Dnes se chystám mluvit o příkladech toho, o čem jsem mluvil minule. To znamená, jak se netrápit ve vztazích, nevztazích, jo. Trápit, netrápit. A mluvil jsem o tom, že trápení si způsobujeme sami. A když si tohle připustíme, jo, že tím máme velkou šanci si to sami zhojit nebo aspoň zmírnit. Jo. Jasně, že může přijít někdo, kdo mi ubližuje, kdo mi způsobuje bolest, jo, ale zase si můžu klást otázku, proč přichází. A udělal jsem všechno, co jsem mohl, abych tomu předešel. Mohl jsem udělat všechno, ale nemusel. Jo. Jsou země, kde se trestají i viníci. Jo, to je normální. Ale kde se trestají i ty, co se nechali poškodit. Jo. A tohle by nemělo být pravidlo, určitě ne, ale mělo by se zkoumat. A to se zkoumá, zvlášť pojišťovny. Jo. Do jaké míry zanedbali ti, co se nechali poškodit, to, že se nechali poškodit. A zmíním příklady od svých kámošů, jo, co mi taky, protože se říká, že lidi přitahují jiný lidi s podobným nastavením nebo podobnýma frekvencema, anebo podobnýma zkušenostma, anebo podobnýma zájmama. Tak zákonitě tím, že mám zkušenost s vícero seznamek a s vícero setkání s protějšky, tak jsem si přitáhl i takový kámoš a mám takový kámoš i třeba delší čas. A tak dneska zmíním jejich zkušenosti. Jo, a nepoznají se třeba v tom ani oni sami. Začnu zkušeností, kdy chlap má o ženu zájem. Jo. A teď řeší dilema, do jaký míry se o ní může ucházet, co všechno podniknout a co všechno si dovolit. Jo. Jako je takový přirozenější, že chlap obvykle, může to být jakkoliv, jo, ale chlap obvykle dává, zkouší, co může, a ženská obvykle nastavuje stopky. Jo. A to může být každopádně i obráceně. Ale tady to je takový ten běžnější mužský princip dotírání a odmítání je takový ten běžnější ženský princip. Jo. Vyprávěl mi kámoš, že se dvořil dámě, která s ním moc nekomunikovala. Jo. A on mu na ní záleželo a byl z ní docela paf. Jo. Jak se mu tak odhad, tak on by snad pro něj umřel. Jako, nevím, jako tak znám. A
ona mu věnovala vždycky hodně málo času, jo. A vždycky se vymluvila, že třeba buď má moc práce, jo, nebo že prostě že něco strašně tragického, něco důležitějšího. A skoro s ním vůbec nekomunikovala, jo. Ale zase, když třeba přestala s ní komunikovat von, tak ona se po čase ozvala a sondovala, co se děje, a aby pak zápětí zase nekomunikovala. Tak o tom tak přemýšlel a pak tak jsme to i spolu o tom mluvili, jo. On mi teda neřekl, kterou dámu se jednalo, a mě by to, mě to se ani nezajímá, jo. A vyprávěl mi, že mu třeba říkala, jak nemá na něj čas, jak nemá čas vůbec na nikoho, že nemá čas, jo. A pak na nějaký sociální síti viděl, jak zveřejňuje fotky z festiáků, jo, kde tam je s nějakýma frajerama, se tam schání po nějakým, tam byly fotky, kde tam s někým hulila trávu, nebo nějaký takový ty okorálkovanci, takový ty pseudošamani, jo. A nebo jak klusala v davu prostitujících faninek a takovýhle festiácích. A to bylo vždycky obvykle chvíli potom, co mu napsala, že nemá vůbec čas, že má strašně povinností a že to, jo. Ale zase, když přestal se jí pozdívat, tak zase se sondovat, co se děje. Tak jako já teda, když jsem ho tak slyšel, tak z toho má ten chlap být právo pořádně zmatený, jo. Ale zase, to si vůbec nemusí brát osobně. Protože tím, jak ta ženská tak na něj sere, jo, tak ona takhle sere sama na sebe především. A to vůbec nesouvisí s tím chlapem. Ona takhle sere sama na sebe, že upřednostňuje klusající festiáky, jo, se slzícíma faninkama. Upřednostňuje zhulený šamany, pseudošamany. Upřednostňuje, kdo ví, jaký akademie, jaký borce předklidný. A ona je upřednostňuje před sebou sama, před svou královnou, před svou mistryní, jo. Protože zatím z nějakého důvodu potřebuje být u toho ega, potřebuje si tu cestu projít a vyskřit, ale jako, když ti ten kluk má rád, tak se vyplatí, aby ji teda nechala, ať si vyskří, jo. Ale aby jí přál, že z toho dostane samozřejmě. Ale aby už potom do toho moc nezasahoval, pokud možno. Jenom třeba, když by uznal za vhodný, tak si nějak jako vozvat, lehce naťuknout, jestli už náhodou nedošlo k změně. A když obvykle pozná, že ne, tak zase se nadlouho stáhnout. Zase pro to děvče, nebo pro tu paní, tak je důležitý, aby to s tím jiskřením u toho ega nepřehnala. Protože když by to přetáhla, jo, tak zase pro ní je problém, že potom by nemuselo zbýt dost jisker na to nějaký ten růst od toho semínka, od té země k té koruně. Kde se to sice jako nezdá, to ego to popírá, jo, ale je to tam mnohem zajímavější a ten rozhled je mnohem větší. Jo. A už tam není tolik přestírání, tam čím dál tím méně přestírání. A čím dál tím míň vlivu marazmu, co se na té zemi plazí. Jo. Tak tohle byl příklad mýho kamaráda, který byl poblouzněný hodně dlouho do jedné dámy, do jedné paní. Byla zajímavá, jako, co mi o ní vyprávěl, ale ani netoužím vědu, to je. Takže nemusíme, to, jak se k nám druzí chovají, si opravdu nemusíme brát osobně. Protože to, jak se k nám projevují, kolikrát třeba i hnusně, tak oni jsou zrovna tak hnusní sami na sebe, aniž by si to uvědomovali. A ono je to v tu chvíli nebolí, protože jsou v obětí a sladkosti a i určité jistoty toho ega. Ale obvykle ten jejich mistr, když tomu je nějak přítomen, tak si představím, že může trpět. Jo? Takže oni to, co způsobují, jakoby nespůsobují, my si to tak připouštíme, ale to, co se zdá, že způsobují nám a jak se chovají k nám, tak se chovají sami k sobě. Jo, a tam už není místo pro výčitky, když si tohle uvědomíme, pro výčitky vůči nim, protože tam spíš je to nějaký to, ani politování moc nemá smysl, ale soucit jo. A když tam je ten soucit, a dokud tam je, tak je šance na lásku, jo, protože soucit je hodně důležitý. Jo. Soucit s radostí a klidem, to jsou ty pravý ryzí hodnoty, to je ten pravý poklad. Malá pauza na napití čajíku. Kdo odhadne ingredienci tohoto zácného péťova čaje? Já vím, někteří to odhadnou, někteří ne. Tak schválně. A zase, ve svých odhadech, jak moc dáme na své falešné domněnky a jak moc dáme na skutečnost. Jo? Zase, někteří mají třeba, když to vědí jasno, ten tam má určitě tohle a tohle. A už jim to těžko kdo vymluví. A to nemá cenu to vymlouvat. Oni mají jasno, ať mají. Ať tu mysl mají zamrzlou, ať mají. Jo. Ať se utápejí ve svých falešných domněnkách, když chtějí. A zase někdo třeba zkoumá, no, má tam třeba tohleto. A skutečně, a co jsi tam měl? Pověz. Skutečně? A tak to ti nevěřím. Věřím, jako sebe ti to věřím. Další věc, to bych teď mohl zmínit, ještě na chvilku. Já jsem zjistil, že je důležitý ty hodnoty právě mít. Jo? Jako třeba ta, jsem zmínil tu paní toho kamaráda, tak ta ty hodnoty měla zatím nějakého důvodu, nesuďme jí, jo? Ale měla ty hodnoty trošku jako z mého pohledu převrácený. Jo?
Protože ten kluk je dost, mi jeví dost fajn a jako s ním by rozhodně netratil, ale to je jedno, to je jejich věc. A když něco hrozí, tak se vyplatí pečovat o ty nejdůležitější body. Jo, třeba když ta strategie třeba války, jo. Když je něco o ohrožení, tak se vyplatí posílit ty nejdůležitější, nejcennější, nejryzejší hodnoty. A já třeba, mě si kamarádi občas nějaký divějí, proč mám tyhle rukavice často, jo. Už teď docela častější, jo, protože a já je nosím rád, mě přitahují, jako zajímají mě a přemýšlím i proč, jo, protože nerad to přijímám jen tak, že to někde vidím a toto, ale rád přemýšlím proč. A někdy to třeba vyjmenuju všechno, jo, ale jeden z důvodů, proč ty rukavice mám, je ten, že když je třeba frišnější počasí, jako třeba chrma tady fouká strunej vítr, tak jsem zjistil, že nemusím sebou tát bundu ani mikinu, a když je mám, tak oni mi zahřívají dlaně, jo. A jak mi zahřívají ty dlaně, tak je mi potom teplejš po celém těle. A stačí k tomu dva takovýhle kousky oděvu a nemusím mít celou bundu ani mikinu. Ha, to jsem na to asi vyzral. Tak, těch příkladů jsem chtěl uvádět víc, jo, ale ono už zase mi běží 10. minuta povídání, ale jo, pustím se do dalších. Nebo to samé jako s těma partnerkama, který jako o nás nemají zájem, jo, a protože nemají, když jsme někde, tak když jsme, dejme tomu, máme určitý hodnoty a ty partnerky je nemají, tak potom o nás nemůžou mít zájem. A zrovna tak to platí u chlapů, který koketují nějaký ženský, nebo se mají ženský, jak to je to samý. Jakmile s koketujem s někým, ale ono je trošku paradoxní situace, když nás silně vezme někdo za srdce, kdo má ty hodnoty momentálně třeba doufujeme, že třeba moment. Teď mi do toho vpadl telefon, tak já jsem to stopnul a pokračuju dál hned, jo. A kdo ty hodnoty má jiný. Jo. A to trošku se řídím, protože já to tady hodně improvizuju, jo, protože jsem na poslední chvíli jsem se rozotočil. Takže nebereme si to osobně, tak se k nám druzí chovají, skutečně nemusíme. A je to zase proces, jo. Kdo bychom si mysleli, že tomu hned rozumíme a že to hned chápem, do tohohle vyzývám raději, o to držíme odstup a nezkouzáváme k tomu. Berme všechno jako proces, který se vyvíjí a snad prohlubuje a zkvalitňuje. Jo. No, ty místa jsem mluvil, který mají hodnotu, to se platí si je hlídat. No. Tak třeba rodiče, jo, když přijde třeba dcera s tátou starým svým, tady třeba v důchodu a už se jenom dívá tu televizi a ta dcerka mu říká, tati, ne, ten táta říká té dcerce, hele, teď se nezlob, přece jsem tě dlouho neviděl a teď se nezlob, ono poběží v televizi svatba nějakého princátka s princeznou, vlastně je to herečka druhé kategorie, ale to je jedno, já to potřebuji vidět, já se na to rád podívám, můžu, teď si dělá si zblízní téhle dcery, říká, můžu, jakoby, a kdyby mu řekla, že ne, tak což mu neřekne, protože ho má ráda, že nechává mu svobodu v jeho vlastním bytě, tak ten táta by potom volal třeba bratrovi, sestrovi a říkal by, ona mě ani nenechá se dívat na to, co potřebuju, nebo na to hodnotnosti se mě ani nenechá dívat, tam se již osužovala, byla mi krev a teď tohle ještě navíc. Jo, a taky třeba potom ten táta říká, no a hele, oni tam mají svatbu, je. A pak mluví o tom, ten princ tady, ten je příjemnej, viď? A ta dcerka třeba řekne, ale já jsem příjemnější snad pro svý, a jo, jsi příjemnější, a teď mi nechce dívat. Jo, a jako, já to řeknu krátce, tak to stačí, protože jako, sice ten rodič jakoby, má to dítě rád, ale on, tak jak kašle na sebe a na svýho mistra, ten táta, který jsme mluvili příkladu, on žije si třeba tom egu, jo, tak oceňuje jakoby tu prezentaci navenek a pokud možno co jim do toho koryta naservíruje to TV a ty média. Jo. A dcerka, která přijde na návštěvu po dlouhé době, tak na ní kašle, prostě, protože má ty hodnoty jiný, ale to je tím, že sám takhle kašle na sebe. Proto ta dcerka, když to uvědomí, tak se to nemusí vůbec brát osobně. A naopak může pocítit k tomu tátovi soucit, že je v tomhle zakletém stavu. Jo. Ale když jsme zakletí, tak obvykle to má důvod a obvykle tam máme spoluúčast. Jo. Není to, že by nám jenom ten zlej svět ubližoval. A těch příkladů stačí. To video dneska bude na třikrát. Jednou jsem to přerušil, abych si pojistil záznam zvuku. A po druhé jsem byl vyřazen se souvislosti tím, že jsem měl telefon, který se naštěstí už neopakoval, tudíž jsem to video mohl dokončit. Jo. Já jsem tak spěchal, abych pokračoval v tom videu, že jsem ani nevyp...
nevyp příjem a vodu. Přátelé, děkuji všem nám, kteří jsme to vydrželi tolik minut až sem, tolika Peťová plkání. Těším se na příště a já si myslím, že tohle téma by ještě stálo za zmínku, aspoň já bych si tam ještě pár věcí rád zmínil. Jo. Takže tohle bude, protože jsem mluvil příklady dva, docela důležitý, tak se těším, že třeba uvedu další příklad, anebo to ještě trošku z jiného úhle se na to podívám a může vidět najevo, že i z toho jiného úhle jsem debil. To se stát může, já to připouštím tu možnost. Přátelé, pa, těším se na příště. Dítě jsem byl, neměl jsem žádné vrásky a měl dost sil před sebou všechny lásky své. Pět let jsem žil, můj děda rád mě mýval, loutku mi dal, to je řek, když jsem zíval tvé. Proč hračka má se smutně na mě dívá, proč hračka zdá se smutně na mě kývá, čas kolem nás tak bezohledně běží a ona v koutě pohozená leží. Proč takhle hledí, proč vždyť pěkně sedí, vždyť ona ne, to já přece prohrávám víc. Už ženu mám, děda už dávno není, nežiju sám, můj život však se mění. Sen. A jak to bývá, když se léta řinou, mnohé se splní v duchu pod peřinou, jen. Proč hračka má se smutně na mě dívá, proč hračka zdá se smutně na mě kývá, čas kolem nás tak bezohledně běží a ona v koutě pohozená leží. Proč takhle hledí, proč vždyť pěkně sedí, vždyť ona ne, to já přece prohrávám víc. Za starší jsem své zájmy člověk střídá, zas vidím, kde dět vlasy jako křída stál. A v srdci svém v tom nejtemnějším koutku v dobrém i zlém mám pohozenou loutku dál. Proč hračka má se smutně na mě dívá, proč hračka zdá se smutně na mě kývá, čas kolem nás tak bezohledně běží a ona v koutě pohozená leží. Proč takhle hledí, proč vždyť pěkně sedí, vždyť ona ne, to já přece prohrávám víc. Proč takhle hledí, proč vždyť pěkně sedí, vždyť ona ne, to já jsem měl vyjít i vstříc. Proč takhle hledí, proč vždyť pěkně sedí, du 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 du. No, já bych vám zase nabít jinou historii, ale...